Vyhuštěný byl dlouho na dovolené, co? Složité pátrání po úchylném vrahovi dětí. Možná, že víte, komu ten odznak patří. Toho chlapce jsme našli mrtvého. Další případ pro majora Kalaše. Chtěla byste mi svěřit něco? Co bych třeba měl vědět? Po stopách krve. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.